Už po 11. se současní i bývalí sportovci a další známé osobnosti zúčastnili charitativní akce Golf pro paraple. A vůbec poprvé se na turnaj v Karlových Varech vybral na dobré účely více než 1 milion korun. Stejně jako v loňském roce, i letos se akce uskutečnila ve dvou dnech. Během čtvrtečního slavnostního gala večera se pro potřeby centra paraple vybral rekordní 1 400 000 korun. Turnaj je už druhým rokem spojený i s večírkem takým hezkým, kde se zaspívá a i se draží nějaký umělecký předměty, takže mimo ten hlavní program a mimo ty sponzorské peníze, tak se provedla i charitativní dražba. Rekordní nebyla jen vybraná částka, ale i účast. Do pátečního golfového turné, kterého se zúčastnilo i 14 zástupců České golfové asociace handicapovaných, se zapojilo více než 100 hráčů. Mezi nimi i patron akce Marek Eben, trojnásobný olympijský vítěz v hodu oštěpem Jan Železný nebo bývalý hokejový brankář Dušan Salfický. Já jsem hrozně moc rád tady a prostě je to charitativní gor paraple. Úžasná atmosféra, vybralo se hodně moc peněz. Když můžeme přispět těm lidem trošku ten život ulehčit, tak jsem moc rád, že můžu přispět.